Tento příběh se stal docela nedávno, v naší zemi, na Moravě. Kde se vzal, tu se vzal, v beskydských lesích medvěd. Byl to statný junák, takový ten hnědý chlupáč a bručoun. Medvěd se v Beskydech čas od času objevuje, ale trvale tady nežije. To jen nějaký ten zvědavec a samotář přejde k nám ze slovenských hor. Většinou se tady dlouho nezdrží a po pár dnech se zase vrátí do hustých slovenských lesů. Má rád klid a potřebuje ke svému životu veliký prostor od lidského hluku a zhonu vzdálený. Tentokrát vše ale bylo jinak. Tento medvěd byl na útěku. Na útěku ze svého lesního domova. Před čím ten silný a odvážný tvor utíkal? Před lidmi a před jejich pilami, které s řevem a lomozem ničili kousek po kousku jeho domov. Jeho starý, zelený domov, kde se v doupěti narodil své mamince medvědici. Ten starý les, kde rostly smrky tak vysoké, že přes ně ani nebe vidět nebylo. A co dobrot v tom lese rostlo? Maliny, sladké jahody, borůvky, brusinky a ostružiny, hříbků a šťavnatých lístků na keřích tam bylo také dost. A bylo tam plno skal a velikých balvanů, kde se dalo dobře ukrýt. Tam měl medvěd svá doupata, kde mohl být v bezpečí před deštěm i zimou. Všechny je dobře znal, stejně jako ptáky a ostatní zvířátka. Stromy byly jako jeho bratři a země, po které běhal, byla jeho učitelka. Teď však bylo všemu konec. Pily se s řevem zakusovaly do mohutných kmenů. Bratři smrky, modříny, buky, javory i houževnaté borovice padaly k zemi jeden za druhým. Mohutné stroje rozryly mechový koberec starého lesa a zvedaly padlé stromy jako sirky. Konec světa, konec lesa, zachraň se, kdo můžeš! Vřeštěla malá veverka, vyplašená a skákající po větvích zbylých stromů. Padly stromy na celé dlouhé strání jedné hory. Padly i ty na vedlejší hoře a obnažené části kopců, vystavené větru a slunci, neposkytovaly teď potřebný úkryt ani stín. Lesní porost se zmenšil téměř o celou polovinu. Ve zbylých lesích se teďka tísnila všechna zvířátka. Pro všechny tady však nebylo dost místa ani potravy. Proto se medvěd vydal hledat sám nový domov. Byl vyplašený a hrozně naštvaný. Ti lidi, zase ti lidi, bydlí si v teplých domech, ale nám domov rozbíjejí. Chtěl běžet co nejdál od míst, která si už zabrali lidé, ale ti, jako by už byli skoro všude. Dokonce i na vysokých kopcích, které byly dříve neobydlené, teď rostly hotely, rozhledny a parkoviště pro jejich plechová zvířata. Nebylo kam před nimi utéct. Nebylo kde najít nový domov pro jednoho vyděšeného a hladového medvěda. Kousek tichého, zeleného ráje. Medvěd přešel ze Slovenska na Moravu. Prošel přes javorníky, jestřáb a kyčeru. Nechtěl nikomu ublížit. Hledal jen klid a něco k snědku. Přesto na javořině vyplašil myslivce a pod stůpným roztrhal pár ovcí z pasoucího se stáda. Toto jeho počínání nahnalo lidem veliký strach. Rozhodli se proto, že toulavého medvěda chytí, nastaví na něho past a pak ho odvezou do zoologické zahrady. Divoké, volné a nevinné zvíře uvrhnou do vězení, do zajetí. Tak lidé rozhodli. Ubohý medvěd však neměl o jejich plánech ani tušení. Toulal se dál beskydskými lesy, vystupoval na kopce a scházel dolů k řece. Tou dobou letěla nad Beskydami stará orlice. Znala tady každý kopec
a všechna zvířata. Věděla, kdo je zdejší a kdo tu nepatří. Medvědovu cestu už sledovala 2 dny a vůbec se jí to celé nelíbilo. Tenhle medvěd nevypadá, že tu jen tak zabloudil ze zvědavosti. Tomu se něco špatného stalo a potřebuje pomoc. Orlice slétla na statný buk a počkala na medvěda, až přijde blíž. Hej, ty, chlupáči, co se děje? Proč jsi tady? Brum, kdo se ptá? Brum, kde jsi? Mum. Tady, na stromě, nad tebou. Tu medvěd zvedl hlavu a uviděl ji. Byl rád, že tam je a že se ho ptá. Tak dlouho byl už se svým trápením sám a neměl se s kým o ně podělit. Postavil se na zadní, opřel se tlapami o kmen stromu a všechno tomu velkému ptákovi povyprávěl. Ach tak, to je smutný příběh. Domov hledáš, žádný nemáš. Do hory se skryj, od lidí dál. A já zatím celý kraj prohledám. Roztáhla svá dlouhá křídla a majestátně se vznesla vysoko k oblakům. Medvěd poslechl její rady a odešel výš do hory. Tam se únavou svalil pod husté smrky a usnul. Orlice zatím několikrát obletěla celou oblast a pak se vznesla vysoko do oblak. Stoupala stále výš a výš, až z ní byla vidět už jen malá tečka. Nebyla to totiž obyčejná orlice. Byla to pomocnice samotného boha Velese, ochránce lesů a lesní zvěře. Zmizela orlice ve světě za naším zjevným světem. Svět za světem tu není a přece je. Pro nás lidi je neviditelný. Ale stromy, ptáci a zvířátka o něm vědí a mohou ho vidět, stejně tak jako každý motýl a včelka. A v tom světě, nad horou z oblaků, stál bůh Veles a mračil se. Na jeho vznešeném čele se usadil stín. Právě teď přicházel věk, kdy přebíral vládu nad světem a zatím všude viděl jen zmar, zmatek a nepořádek. To bude práce, dát zase všechno do pořádku. Sotva se orlice vedle něj usadila, obrátil se na ní s otázkou. Co pak mi neseš za novinu, orlice průzkumnice? Zlé je. Lesy mizí, stromy k zemi padají, lidé je kácejí, zvířátka domov nemají. Bloudí a naději ztrácejí. Vím. Viděl jsem tu spoušť, ty holiny vykácené a zdravé stromy vyvrácené. Pro zisk, pro obohacení, ti lidé příkazy k popravě stromů dávají. Ale radovat se z toho zisku dlouho nebudou. Veles zaburácel, až se mraky na obloze zatřásly a na zemi pršet začalo. Pak si vyslechl celý příběh nešťastného medvěda a zadumal se. Mlčel Veles veliký a hladil si svůj dlouhý vous. Když promluvil, nastala dole na zemi Moravě už tma. Musíme, přítelkyně má, na Slovensko. Tam je potřeba zastavit to lidské drancování. Tam začne naše práce k očistě a nápravě všeho, co lidská společnost přírodě učinila. Ale nejdříve dovedeš medvěda do bezpečí. Zůstal v Beskydech ještě jeden starý prales. Tam najde chlupáč svůj nový domov a lidi moudré. Ale musí to být rychle. Hned zítra bude na něj vyhlášen lov. Veliká klec už je pro něj připravená. Vězení v zoo ho čeká.
musí utéct, dokud je cesta volná. Leď, orlice průzkumnice, zachraň ho. Medvěd je posel samotného boha Svaroga. To on ho nechal v dávných časech vysadit nad Midgard zemi. Medvěd musí zůstat svoboden. Až lidé sejmou závoji nevědomí z očí, opět se začnou starat s láskou o přírodu a dobře hospodařit. Nové lesy vysadí a pak se zase medvěd vrátí. No, možná spíše syn nebo vnuk tohoto medvěda. A s ním se do přírody vrátí i jeho síla. Síla a pevnost Svaroga v každém medvědovi obsažená. Každé divoké zvíře má v přírodě své místo. Svými schopnostmi prostor okolo sebe obohacuje a energeticky posiluje. Ne náhodou si každý ze slovanských bohů jednoho z nich vybral jako svého zástupce v přírodě. Tak, jak se budou při nápravě světa síly přírody vracet, budou se do ní vracet i tato divoká zvířata. Proto je důležité zachránit teď každé z nich. Orlice letěla zpět do Beskydského lesa, kde tvrdě spal unavený medvěd. Já, vstávej, medvěde, vstávej! Co se děje? To jsi ty? No ty jsi mě vyplašila. Není čas! Rychle vstávej! Chystají na tebe klec! Vězení! Past! Musíme pryč, než nadejde den! Orlice máchala divoce křídly a postrkávala medvěda zobákem. Utíkat! Pořád jen utíkat! Už jsem z toho unavený! Brum! Kdy to všechno skončí? Už brzy, brzy půjdeme ve starém lese, kam lidé nesmějí a kde tě nikdo nenajde. Budu ti ukazovat cestu. Dávej pozor a spěchej. A tak putoval medvěd dál přes kopce a doliny. Běžel a funěl a chvílemi se jen tak batolil, ale nezastavil se, vydržel. A ještě toho dne dorazil do krásného starého pralesa. Bylo tam ticho a měkký mech, stromy mohutné a staré a vyvrácené, plno zelených šťavnatých keřů obsypaných malými a chutnými plody. Zaradoval se medvěd, že má zase krásný domov. Děkuji ti, orlice. Z celého svého medvědího srdce ti děkuji. Brom. Orlice odlétla a vrátila se k bohu Velesovi, aby mu donesla dobrou zprávu, že jeden divoký medvěd byl právě zachráněn. Bože, jak krásně je na světě, na této zázračné planetě. Máme svůj domov zde na zemi, se stromy, zvířaty, se všemi. Máme svůj domov zde na zemi, se stromy, zvířaty, se všemi. Žijeme tu společně v souznění, každý z nás jistě to ocení. Hojnost nám daruje všem ta naše matička zem. Hojnost nám daruje všem ta naše matička zem.